slyšíte, tak chutná zvuk svobody. Čau, já jsem Fogl, toto je Fogl's Adventures a dneska opouštím tento krásný barák, protože jedu stopem do Edovenu, kde mám novou práci. No nebudu lhát, jako pěkně těžký bagry. Když si vemete, že toto je celý můj majetek. A tomu já říkám svoboda prostě. Fakt. Já strávím je v práci, jdu. Nazdar, jdu dál. Ty se taky neboj. Zvedni zadek a běž taky. Tak nevím, jestli to vidíte, ale tam vzadu je benzínka a z ní budu stopovat a tady je přímo ta dálnice, která vede do Edovenu. Tak snad zítra tam mám pohovor na práci ve 2 hodiny, snad to dobře dopadne. Tak nevím, jestli to za mnou vidíte, a za mnou je ta benzínka, tam kde jsem byl, jsem si vzal karton, načpáráme teda ceduly a jdeme dál. Tak cedule napsaná, tak si jdeme teda najít místo na stopovačku, uvidíme, kdo nás veme. Je to jenom hodina autem, tak uvidíme. Takže moje místo je tady, tamhle je benzínka, takže nezavazím nikomu na benzínce, nikdo mě nemůže vyhodit, tady mají místo na zastavení a tady, když tak budu moc utéct, tak jsem zvědavý, kdo mě veme. Tak jdeme na to. Jdeme na to. Zastavuje. Tak mám auto. Jedeme. Po 20 minutách jsem měl auto a jdu až do Edovenu a dokonce se mi týká pan snaží se na nějaký hotel nebo něco, že mě ubytuje nebo něco, nevím. Tak se uvidíme potom. Tak dorazili jsme do Edovenu a jsme tady v centru a pan mi dokonce veme až tam, kde budu ubytovaný. Ok, thank you very much. Tak a jsme tu. Maybe I'll see you on the other side. Yeah, thank you very much. Okay, you're thank welcome. You. Hey, bye-bye. Yeah, thank you, bye. Yeah, okay, thank you, bye. Vidíte, tak to je bomba, jak mě úplně vyhodil. Tak to je masakr, vidíte? A ani jsem nepotřeboval nějaký vlak, na který bych musel jet skurveně dlouho. Kdybych chtěl jet vlakem, tak bych musel na tramvaj, pak bych musel skurveně dlouho vlakem a tak bych se ani nepobavil jak tady. Takže my zíme. Tak, tady máte alespoň důkaz, že se dá cestovat, i kdybyste neměli žádné peníze. Kdo ví, kolik by ten vlak stál, třeba 20 euro, tak jsem to měl zadanou a ještě s pokecem. A ještě mi vzal kousek od hotelu. A už jsem se ubytoval na hotelu, jak vidíte tady, toto je moje koupelna. Toto je můj obývák, stopovačku máme za sebou, dnesní stopovačka byla hodně krátká. Když jsem asi jenom 20 minut stopoval, další hodina trvala cesta, s borcem jsem celkem solidně pokecal, dokonce se mi snažil schánět nějaké místo na jejich hotelu, kde on pracuje, ale místo pro mě bohužel nebylo, chtěl mi udělat lepší ceny, nevydařilo se, to ale nevadí. Teďka jdu ven, někde budu prostě trajdat 2-3 dny v Edovenu, ty se těš na další video, protože to bude něco 2 dny v Edovenu. A určitě taky stopuj, zanech mi nějaký pěkný komentář, dej mi like, odběr, pozdravuj svoji mámu, čau.